Zdravíčko, to je dalšího Let's Play ze hry Need for Speed Rivals a dnes máme na seznamu auto Porsche 599 GTO. Ahoj a za úkolí víme, že už jsem to dodělal, takže si dáme jeden Hot Pursuit, jeden Interceptor a podle času uvidí se možná ještě něco. Každopádně tohle je hard event, takže uvidí se no, jak je to půjde. Jenom 6 km, no to bych se kurva snažil. Jsi si vyjebali. Ty hunde. To když se nával turbo, tak on musí dát shockwave. Ne, to byla moje shockwave, aha. Turbo je vedle, no nevadí. Mám trošku pomílené z jiného auta, trochu jsem farmil, abych si pokupoval další auta, následující a ještě k tomu vlastně vybavení, že větší dobra a tak dále. Pičo. S kratkou by nám mohlo trošku pomoct. Tři a půl kilometru ještě, no nic extra. Autíčko jako dobré, docela drží. No i zabijez do tlačka do turba, protože ten klip mi docela dohnal a by si rád udělal nás. Pozor, řebíky. Piča, to jsem posral. No, ještě tam je vraž, ty buzerante. Do piče. No, kvůli tím jebaným spajkům, no, další kurva. Výborně, výborně. A ještě jedný, pojďme, si dorazím ty poslední kůň, co mi zbývají. A ještě jedný, taky pojďme, do prdele. Sice bez gum, ale vyhrál jsem. Výborně, výborně to funguje. Ty vole, to už jsem tomu ani nevěřil, ani omylem. Ty vole, no tak to mám jako vyloženě radost. No. Takže chill, zbaví se těch blbečků. Ano, přesně tak, escaping. No, ty vole, kde jsi tady vzal? Blbeček pitomá. Docela odolný, jako šváb.
Začíná mi docela srát, víte co, že... Prostě vyjedete, kola se nám někde sekne, jo, a začíná escape, jo? Jo, že unikáte. Ale potom... si hra spavne z vašu prdel dalšího prostě. Víte, je prostě spavn a už tam je další bičus. Teď mu třeba se mu ujel, jo, začíná escape. Jo, a teď prostě musím vajit úplně na plný pecky. No, protože hra tam spadla dalšího a pro následování se vrátilo. Prostě úplně bez logiky. Zase Pursuit Resume, to si dělají už prdel. Což je normální. Buzerant. Sebo dva, jo? Jaké číslo? Tam jde taková zase spajky. A blbeček nepočítá s tím, že tam má nepojedu. Aha, kokote. Vidíme se do plná. Není možné, že by se to už povedlo udělat escape. No, výborně. Tak. A máme nějaký interceptor. Nejbližší a pokud možno, tady jsem ještě nejel sem. Oh, hard, no výborně, ale tak dobrý. To si dělají kozy. Ty vole, kukoti pitomu. Ty jo, jsem ještě nejel, tohle neskákal. Heat level 6. Už to měl povést, escape, každopádně. Hra si už mi dělá fakt piču, to není normální. Officer,
No, u té pomalu nasačky, to se mi nepáčí. Jedna, druhá, třetí. Není to, to vyřeším po svém, tady prostě skočím do baráku a hotovo. Protože jako to, takhle to nejde. Ty vole, už to bylo skoro hotové a naraz prostě stavujem auta. Jenom protože jsem se otočil dozadu. A myslím, že to s tím je něco společného a naraz prostě zase pursuj trasu. Fuck it, fuck. Ani omylem. Takže, exit garáž a tady chci začít. Přímo vlastně u tohoto, u interceptoru a taky bez policajtu za prdelu. Tak, ovk, to bylo jsem. Tak. A pojď ty ksindle. Tam vyjebal, dobře mu tak, haha. To byl risk, ale vyšlo to. Tak, výborně, za to máme taky. A časili jsme na tom hodně dobře, takže... A, tady, ano, tohle můžeme, no. Easy, sunset tunnel. A máme tam stříbrnou, to jim to už kdysi jeli. Vždycky zkusíme tam získat zlatou a tím potom završíme videjko. 8 km může být. No a když je to mělo být easy, tak se mi docela značně drží já teda, bych řekl pravdu. To se mi nepáčí, samozřejmě. Tady nahoru nesmím jet, protože...
hra to tady nemá ráda, takže v uvozovkách. Neuznala by to jako zkratku, mám za to. A když se mi vyjebali protivníci, což mi teda může dát trošku klidu do rukou, abych nedělal píčoviny, třeba tuhle. Se doufám, že tohle, že tam bude zatáčka, teda že tam nebude zatáčka, to bude rovno. Nevadí, náskok je a finish zbývá na celá 7, mám ještě jedno kurko, takže s tím se dá taky pracovat. Beat level 6. Letoš. No, to je úplně hotové. Jeden bonusový, co si dal sám taky. Napravili jsme to ze stříbra na zlatou. Ne, kašlu na to už. No, policajti, výborně, vás hledám. Ičem. Ale tohle byl zákaz, ne. S těma spajkama, no nevadí. Kašeme to na nějaký escape udělat. Už to zabavíme a radši uložit těch 80 000, protože teď už ty auto stojí fakt hodně. Až to pěkné není. A co mi teda pět nových, takže to jsme měli tady tohle Ferrari, staty tady máme, jsou docela pěkné, ta durabilita tu má 5/5, 100%. A tady... Ani nevím, jak to mám tady, pursuitech nemám, takže... No, takže takhle, co si dáme za úkol příště. Podle toho by to chtěl přizpůsobit ten pursuitech. Time trial ne, to taky ne. No, to by mohlo zabrat docela dlouho.
Jo, takže to bude jeden úkol, to bude druhý úkol. Začneme tady tímto. Já se ještě přepnu na tohle, protože budu trošku farmit. Nejspíš. Ne, ještě ne, však vlastně auto má vylepšené. To další. Mám myslím 15, si vzpomínám dobře. 15, ano. Tak. No. No, jakož tady není dáno, jo, MPčko. MP, takže Car Select, ano, Porsche 911 Spider. Takže pursuj těch MP. Sem dáme asi to turbo, já bych se to takto nějak zvykl. A jako kolik to zachrání, pardon, fakt že jo. Bez srandy. No, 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 a vlastně to upgrade mám hotový. A to kašu. Ty ty mám taky dobré, takže se můžu dát do další auta. Tady to Ferrari, hej, no toto je jako na farmení hodně dobré. Takže vidíte ty to nechci, těsně vedle. Jo, ještě mohu vás vydat dorabit to až na 8-7. Ano, samozřejmě. Jako vidíte, ty staty jsou kvalitní, hlavně ta durabilita 8-7, to už je něco. A tady pursuit těch už taky mám vlastně, takže dobrý. No, tak mám vlastně připravené 3 auta, v tuhle chvíli teda 2. Tohle a tohle. Ježišmarja, 4,8 durabilita, to je málo, to je málo. No tady to ještě horší, tady to je jenom 4. To Lamborghini sice jako jo, je rychle, jak to se taky fajn, ale bude za chvilku na sračku. Co by mi dorabit, to myslím 6,5 a to budu, můžu být rád. Ty taky 4, 3, 8 dokonce. 4, 2. A tohle mě právě trápí. Jak to otevří tohle auto. Unlocked via Overwatch. Nasrat. Tak jo, děkuji za sledování tohoto videa. Jo, příště bude kop kariéra. A tam bude auto vlastně. Tento McLaren nejspíš. Asi jo. Tak jo, děkuji za sledování videa a na viděnou příště.